Čau lidi. No tak čus lidi, jsem tu i já, Nikola Zlopo a co budete dělat? Hrát tanky, hraju piní. Den a dá kámoš. Jo, ale já mám ještě větší. Chcete soutěž o flanky, nebo je to Level. taky má velká hvězda červená, teď nevím. A dneska spí u mě. No a teď mluv ty. Baba. Nevíš, no. No, nevím, co říct. Mám moc neznat. Tak můžeš říct, že to tvoje první video. Piní je video, to je ten můj. A mám moc nemůžu. Kolik se kilů? 0. Za jednoho. Nedal. To je fit? To je debil. Ale to byl tvůj, ten, jak se jmenuje, Tante. fanoušek třeba. Ty vole. Já se zabila, dal by ti Suska, dal by ti Dizlaka. No. A čau lidi, se kočíme teďka. Pak dalšího video bude další, tak ten informačka, že bude natáčet. Yes. Ano. Tak čus. Čau lidi.